Elektrický odpor můžeme měřit různými metodami, jako například voltampérová metoda. Měření voltmetrem. Porovnávací metoda pro malé odpory. Porovnávací metoda pro velké odpory. Ohmmetrem. Multimetrem. Pomocí převodníku ohm na napětí. Voltampérová metoda. Měření elektrického odporu pomocí voltmetru a ampérmetru. Zapojíme proudový okruh. K plus svorce zdroje připojíme plus červenou zdířku ampérmetru. Zdířku s nejvyšším rozsahem ampérmetru připojíme k rezistoru R2. Nejvyšší rozsah ampérmetru je 1,2 A. Upozorňuji, že vyšší proud než 1,2 A nelze naměřit. Druhý vývod rezistoru R2 připojíme k minus svorce zdroje. Zapojíme napěťový okruh. Plus zdířku červenou voltmetru připojíme k rezistoru do místa, kde je připojený ampérmetr. Zdířku s nejvyšším rozsahem voltmetru připojíme k rezistoru do místa, kde je rezistor připojený k minus svorce zdroje. Nejvyšší rozsah voltmetru je 60 V. S tímto voltmetrem nelze naměřit vyšší napětí než 60 V. Zapneme zdroj a nastavíme napětí přibližně 10 V. Ručička voltmetru bude ukazovat 10 dílků. Pro co nejpřesnější měření musíme nastavit správný rozsah měřících přístrojů. Voltmetr ukazuje 10 dílků na rozsahu 60 V. Měřená hodnota je 10 V. Nejbližší vyšší rozsah od měřené hodnoty je 12 V. Vypneme zdroj a přepneme voltmetr na rozsah 12 V. Zapneme zdroj. Ampérmetr ukazuje 6 dílků na rozsahu 1,2 A. Měřená hodnota je žádná 0,12 A. Nejbližší vyšší rozsah je žádná 0,12 A. Vypneme zdroj a přepneme ampérmetr na rozsah žádná 0,12 A. Zapneme zdroj. Ručička ukazuje mírně za konec stupnice. Vypneme zdroj a přepneme na rozsah žádná 0,3 A. Znovu zapneme zdroj. Z naměřených hodnot napětí. A proudu. Vypočítáme měřený elektrický odpor.